Zdravím všechny, jsem Roman Matula a v dnešním videu bych vám chtěl popovídat, jak se správně na naviják a multiplikátor navíjí spletená šňůra. Těchto dotazů mám denně mnoho a proto se chci věnovat tomuto tématu dneska. Proč je důležité mít správně namotanou šňůru, si říkáte. Když nemáte dobře namotanou šňůru, nebo spíše dobře udělaný začátek, tak se vám může stát, že při zdolávání slunce se vám začne protáčet celá šňůra. Vy máte brzdu úplně natvrdo, taháte slunce a vlastně točíte s klíčkou, ale šňůra se vám nenamotává. A vy si určitě říkáte, že máte problém s brzdou nebo s něčím. Ale ten problém je, že špatně uvážete začátek šňůry. Proto vám dneska chci ukázat, jak se to dobře dělá, aby tenhle ten problém jste na vodě nebo při zdolávání neměli. Některé navijáky i multiplikátory nemají takovou cívku, jako je tady tenhle ten pen, ta 360, na který to budu ukazovat, ale mají tady třeba takovou gumu nalepenou, anebo některé multiplikátory tady mají takový háček. Jo, že se udělá smyčka o ten háček a vlastně začnete to namotávat. Není to špatný, ale ukážu vám můj způsob. A můj způsob je, že to podlepím touhletou elektrikářskou lepící pásku. Nejprve udělám jednu, dvě vrstvy na cívku, potom udělám uzel, 3-4 omoty, opět pásku, a pak normálně namotávám. Jo, teďka si to ukážeme v detailu, jak to dělám. Co se týče toho uzlu, který tam dělám, tak znám určitě ze 3 uzle, které používám rybařské. Vy, jestli máte nějaký svůj uzel, kterému věříte, tak ho tam můžete dát. A akurát to musíte zafixovat tou páskou. Takže si to teďka ukážeme v detailu, jak se to dělá. Při ukázce budu používat červenou spletenou šňůru. Není vhodné používat červenou pásku. Říkáte si, proč nemůžete použít červenou pásku. Samozřejmě, že ji použít můžete, ale je tam jeden takový malý trik, který by vám v budoucnu mohl pomoci. A ten trik je takový, že zdoláváte šňůru, příklad nemáte plnou cívku už, zdoláváte a máte třeba 50-60 metrů odmotané šňůry a blíží se konec. No, když budete mít tuto červenou šňůru, tak ten konec cívky nikdy neuvidíte. Když použijete bílou šňůru, tak už vidíte, jak prosvítá bílá barva. Říkáte si, je, už mám jenom pár metrů a tím pádem můžete třeba přitáhnout brzdu, nepovolit té rybě nebo jak budete potřebovat a už víte, že je tam konec. Což je dobré proto, protože když vyjedete úplně na konec, tak to držíte jenom na uzlu a to vůbec není vhodné. Teďka si ukážeme, jak se to dělá. Odmotám cívku, nebo ji povolím. Dám si bílou pásku. Ta cívečka je celkem malá, takže stačí to takhle udělat. Dám tam 2 omoty, bohatě to stačí. Říznu to. Tak. A takhle to vypadá. Tak. Teďka si vezmu prut. Vždycky to musím namotávat přes prut. Vezmu si šňůru. Dám to přes očko, aspoň přes jedno. A udělám uzel. Jak už jsem řekl, ten uzel můžete dělat, jaký chcete. Jo, já to dvakrát takhle omotám a pak udělám rybarský úzel, který znám, který se mi dobře dělá.
Hlavně, aby držel. Tak. Je to úzel, který je dotahovací. Takže ho takhle dotáhnu. Jestli chcete tam dát pojišťovací úzel, klidně můžete. Teďka si to trošku odstřihnu. Nebo odřežu. Tak, výborně. Mám to takhle připravené. Dám to do navijaku. Tak. Dám si to do prutu, ne do navijaku. Tři, čtyři, pět omotů, bohatě stačí. A opět vezmu pásku a opět to zapáskuju. Pořádně to prostě projedu. Tak, takhle to bude stačit. Tak a teď se v detailu můžete podívat, jak by to mohlo vypadat. Takhle to vypadá. Tak. No a teďka už pokračuju v motání. Teď, když mám pár otáček udělaných, tak pomalu budu navíjet. Říkáte si, jestli se navíjí i šňůra za mokra nebo za suchá. Já v tom nevidím žádný potenciál nebo něco důležitého. Jestli tam vzniká nějaké tření nebo nevzniká, nikdy jsem to tak až neřešil. Ale v každém případě mám tady kousek hadříku, ten jsem si namočil. Jo, normálně by mi to kolega přidržel pod nějakým tlakem a já bych to navíjel. Ale teď si tady musím poradit sám. Takže takhle to pomalu budu navíjet. Ten tlak, kterým navíjím tu šňůru, musí být tak akurát, když ta šňůra je úplně jakoby natvrdo, jak bych to řekl, úplně na sílu a je ta cívka nebo ta šňůra je strašně, strašně pevná, jo, tak taky to není dobré, protože normálně budete namotávat šňůru pod žádným tlakem a najednou ten objem se zvětší. Teďka, kdybych dělal hodně silově, bych to držel, tak bych tam namotal třeba o 15 nebo 20 metrů, třeba i víc, ale pak by mohl nastat problém, když to budu motat bez nějakého takového tlaku, že mi to přes tu cívku může potom jakoby být navíc, což není dobré. Takže dělám to pod nějakým takovým rozumným tlakem. Vždycky to zkusím, jo, tohle je dobrý. A motám. Jo. Co se týče multiplikátoru, je to úplně to samé. Páska, úzel, druhá páska a jedu. A jestli je to multiplikátorem s řadičem nebo bez řadiče, systém je úplně stejný. Tak, trošku mi to tady skáče. Takže už jsem u konce. Hadřík už nepotřebuju. A tady se můžete podívat, kolik té šňůry jsem dal na tu cívku. Nedávám to úplně po okraj, to jsem vám řekl proč, dám radši míň než víc. Je to zhruba tak asi všechno, co jsem vám chtěl říct o namotávání šňůry na naviják. Takže když si to zhrneme, takže nejprve dáte pásku, barvu víte jakou, proč, všechno to víte, uděláte jeden uzlík, 3x-4x namotáte, druhou pásku jo, zafixujete a namotáte šňůru. Jo, nezapomeňte tu šňůru, nedávejte do plné cívky, raději trošičku míň, než víc.
No a to by bylo asi ode mě dneska na to téma všechno. Kdyby vám něco nebylo jasné, tak můžete na mém YouTube kanálu mi napsat. Já vám to tam zodpovím, anebo přímo na těch www stránkách našich mě najdete, najdete tam telefon, najdete tam mail, klidně mi napište, rád vám poradím, pokud vám ještě něco nebylo jasné. Pokud chcete odebírat můj kanál, tak tady myslím, že vlevo nahoře je odebírat kanál, kde vám vždycky přijde mail, že máme nějaké nové video. Budeme se snažit takových videí, takových rad dělat víc a víc. Takže pro dnešek je to z mé strany všechno, takže mějte se fajn, ať vám šňůry drží, ať vám to neprokluzuje. A u dalšího videa ahoj.